Smrky, každopádník za 30 měsíců. Ed Agrelus, když se daří, tak se daří. Nic se nestalo, už mám doma nový auto 2018 facelift. Ukaž, co se stalo. Já miluji linky na YouTube. Tak to si děláš prdel, to seš ty, jo. Unové vsi pod pleší na... Co dělal schválně, ty se mě děláš prdel, ne? Ale já jsem fakt ochotný jako přijmout hromadu sraček. Ale že vy některý debilové, už jenom abyste upoutali pozornost, ty vole, a internetový body od svých kamarádů a nějaký emotikony se žabákama, obrátíte, ty vole, celý svoje auto přesně na místě, který se jmenuje pod pleší. No doufám, že jste v pohodě, ty vole, jakáhle bráško, doufám, že jsi v pohodě, ale očividně, hele, dal si tady resup, tak asi jsi v klidu, jako no. A jestli teda teďko dáváš ten resup z nemocnice a náhodou jsi na dětském oddělení, tak vlez do té zasrané kolíbky, na rozdíl od Jaroslava, který byl pusy a neudělal to. Rady píše, nevolal ti žalud nebo tvé staré? No ty vole, to jsou mé noční můry, vole, že prostě jako Denisa, která víš co, jako pokaždý, co jdeme do Medmonkanců a je tam Michal v tom upnutým triku v těch džínách, že mu vidět, ty vole, jeho gigantický balč, že zrovna má úplně napumpovaný bicák. Tak jsem úplně v klidu, říkám, hele Deny, úplně v klidu, budeme jenom probrat biznis, ty vole, klidně ty vole si dej kafíčko s Michalem. Ale kdyby, nedej bože, Petr Čeklaut žalud, čistá prostě esence plodnosti a ty vole alfasamectví, zavolal Denise, no tak toto asi ztratím. To budu muset probrat a to reálně teda jako, to už je na poradnu manželskou prakticky. What am I gonna do? Nine Inch Nails The Downward Spiral za $2,500. Jo, takhle si přesně představuju Downward Spiral, kdyby mi to někdo řekl, no. Richard Prince, počkej, to si děláš prdel. Custom packaging, designován Gucci. Kdyby mi fakt jako na střední někdo řekl, že to nasraný edgy, ty vole, feťácký album, ta modla, ty vole, všech nasraných borců, ty vole, jednoho dne bude se svolením Reznora znovu vydaný ve spolupráci s Gucci. Ty vole, tak já asi ten vinyl ani nechci jako ten původní, já asi na to seru, reálně prostě opravdu, tak to mě posernou. Ještě štěstí, že Trent tenhle rok nepřijede, ještě že přijedu ty Tool, ty by určitě nic takového neudělali. Ty vole, mě by byli i tak štědrý, že by rozhodně neprodávali zasraný plagáty, ty vole, obyčejný na 4 za $70, na který bude muset Jaroslav v zimě čekat, ty vole, 3 hodiny před tou arénou a pak mu to stejně nějaký Němec vyšvihne před ksichtem. Přesně, ty vole. Chodíš lyžovat, když teďko bydlíš tak blízko hor? Hele, ty vole, nechodím. Ale znám vynikajícího borce, který půjčuje ty nejlepší lyže. Takhle, on se proslavil jako vynikající kuchař. Tak dobrý, že teďko půjčuje lyže. A jako fakt, kdybych, ty vole, kdybych někdy chtěl lyžovat, tak definitivně skočím za ním. Je pravda, jestli v letech 2011 a 2013 zabil 8 lidí? Ne. Víš, jak se směje 490 římských legionářů? XD. Jo, D je 500 a X je 10, no. Když to je před, tak to je mínus, takže 490. Taky mi to vyšlo. Imagine hrát 60krát Mafii. Mně to nevadí, je to dobrá hra, já se vždycky zasměju. Pokaždý, co tam Joe řekne něco super zprostýho, jak mrdá dětky, tak se vždycky zasměju. Hlavně, když řekne, že poctivě makat je fakt na hovno, to jsem vždycky zhlídnu, ty vole. Navíc víš co, ale jako, zase je přesně to, že jako zase ta samá hra a když vyjdou ty nový, na který se jako čeká celý 2021, nevyšla dobrá AAA hra, pak vyjde dobrá AAA hra. A čete kurva nesnesitelný. Místo toho, ty vole, by všichni byli. Nová hra, to je bomba, vole, konečně, ty vole, tak to je. Nemohl by mě, jestli se stane tohle. A za jak dlouho to jde dohrát, tak kde to koupím, ty vole, a kurva, to už není tak dobrý jako 6 let zpátky, do píči, tenhle ten díl, já nevím, no, ty vole, zatím to nefílu, jsem tady 5 minut a nevím, no. Tak, přemýšlím, co teď. Mimo samozřejmě to, že mi prostě někdo poslal odkaz na video, ty vole, kde někdo prostě bydlí v tomhle městě. Welcome to fucking. I will now show you fucking a beautiful village situated on the doorstep of the Austrian Alps. No jistě. The villagers I've spoken to all share the same love for fucking. Yes. Fuck. Průměrná vesnice, ty vole, okolo Ostravy, tam taky všichni rádi mrdají. Fucking may be enjoyed in various angles. Straight forward, from behind, standing up or lying down. And last but not least, it's very enjoyable in the air. Přesně, čerstvý z doušek. Fucking was mostly popular amongst men, but during the 20th century, women have also come to love fucking. One of the reasons being the growing of fruits and vegetables, such as bananas, cucumbers, and perhaps corn. Ale prosím tě. Behold the fucking church. Of course, Catholic. Přesně. Nečekal se, pane bože, katolický, ty vole, kostel v takovémhle městě. Bejt kluk, ty vole, v církevní škole, tak se hrozím tohle místa. Taking up a missionary position in Congo.
Here we have the fucking school where the fucking children learn everything there is to know about fucking. It gets in the Schule? Yeah, zusammen. Yeah. Zusammen. I must say, I more and more enjoy fucking children. They. Tohle jsi to měl říct ten kněz, ty vole, v tom kostele. Really polite and so innocent. Sehr schön. And this is the special fucking farm, where if you spend enough, you can rent your very own fucking horse. Hail to the king. Oh, look at the black one. Such a stallion. Beautiful animals. And here, a woman who prefers fucking outside with the family dog. Skvělý. And I was lucky enough to meet the town mayor, commonly known as the motherfucker. If you're looking for the deepest fucking experience, I recommend this hole right here. Start with putting two fingers in, if possible, use your entire fist. In summertime, you can actually go elbow. Přesně tak, hele, elbow, já to přesně čekal, ty vole. Kam až se dostane, já bych neskončil u pěsti, já bych šel až po loket. A co po loket? Já bych to zakončil možná až u ramene. Deep. It is a bit dirty. It smells quite peculiar, but afterwards you'll reap the rewards of feeling this fantastic fucking soil. Reálně prostě, když jedeš k Jaroslavovi do jeho vesnice, kde bydlí, tak tadyhle ten obrovský nápis je přímo před jeho barákem, aby bylo každému jasný, že tady moderuje Jaroslav. Byla tohle reference na to město nebo na mrdání dětí? Podle mě se tam jakoby mrdání. Co tady je hezkýho? Největší německý streamer byl poslední dobou jakože roztočíme větrné mlýny přátelství. Ty vole, tenhle cápek, vole. Tak, co je na livestream fails? Jaké dramátka jsem minul? Já jsem tak extrémně hladový. A Trio konečně dohrál Sekiro. Ty vole, já taky, co je tak epickýho na jeho průchodu zrovna? Teda ale kurva, ten lidi ty pěkně zasekaný. Čet. Už mi nejde odevřít, ty vole, jako, já mám 2 mega download. Stejný v Hodkovicích, každou neděli je tady vytížený net a jim budu muset zavolat, že potřebuji tu soukromou přípojku, sice mě to bude stát asi 20 táců, ale znamená to, že nebudu muset být na stejný lince jako většina plebs v Liberci. No, blbý je, že se teda nemůžeme podívat na klipy. Ale tohle je můj momentální stav, we'll decide, jo. A že by? A teďko musíme jenom zjistit, když tady zadám ty jména, jestli padne třeba XDDD, nebo jestli padne Omega LOL, tak jestli to vyjde online, teda offline. Ty vole, to je paráda. No a hlavně máme po 9k sabů, ty vole, to je přesně ono, proto si influenceři neberou žádný volno, ty vole. Já si jdu na jednu rychlou party, aby jsme oslavili Lukášovo dítě, co by se mohlo stát? Odcházím, říkám Lukáši, jenom zapijeme tvoje dítě, rychlovečka. Je tam 10k sabů, ty chlapi fakt nechtějí roleplay, ty vole. Podívej se, sobotu, ty vole, já tam nejsem a není tam nikdo, kdo by nehrál roleplay, ty úplně v prdeli, ty vole, ty fakt jako jdeš na variety stránku a žádná variety tam není, to je jak za Komanče, ty prostě máš jeden druh toaleťák, vlastně u Checklouda, můžete ne asi Checkloud, každej miluje hejtit Checklouda, ale doslova Checkloud, i když má 1500 lidí na God of War už asi 10. den v řadě, tak to kurva dohrál na nejtěžší obtížnost a má to v a nehraje roleplay. Doslova, jaký to bůh. To bys jako fakt čekal, že Checkloud bude jeden z těch prvních streamerů, který v momenty vycejtěj prachy, ty vole, že tečou ze spajkovýho serveru, tak tam bude doslova mezi prvníma na tom serveru. A naopak se Petr projevil, ty vole, jako opravdu zásadový variety streamer. A nalezli tam všichni kromě něj. To kdyby mi někdo řekl na konci minulého roku, tak řeknu, ty vole, nevěřím ti, vole. Ty si jako umíš představit Petra jak RP? To, co jsem viděl, ty vole, na těch českých servech, tam je ta laťka tak nízko, že Petr by to reálně povýšil. Už jenom díky těm zkušenostem, že musel volat borcům v outučku, ty vole, tudíž dokáže aspoň komunikovat s lidskou bytostí, což hodně množství velkých jako streamerů překvapivě nedokáže. Jenže on to nedělá, protože to je nesociální beta, to je jedno možné vysvětlení. Já si naopak zase myslím, že to je absolutně Sigma Male Grindset a radši 10 hodin na posraný Valkýře, než aby jednou pustil RPčko a měl tam 7000 lidí, protože prostě přišel ke Restovi a dal mu přes držku. Jo, to je úhel pohledu.